Ty jsi byl na párový terapii, že jo? Jo, proč? Mám tam jít z Chelsea a chci vědět, co nás čeká. Budeš nadšenej. Fakt? Absolutně. Jednou týdně posedíš na gauči s dotyčnou osobou a ona ti ufikne koule. Pohrabe se ti v hrudní dutině a udělá ti tohle. Se srdcem. To není moc příjemný. No, je to strašný. Ale stojí to za to, protože zaplatíš někomu cizímu, aby se díval na to, jak jde tvůj život do hajzlu. A s ním tvý prachy a tvůj dům a tvý auto a ta poslední špetka sebeúcty. Já se radši zeptám někoho jinýho. Ne, to já jsem ten pravej. Když jsme tam s Judith začali chodit, neměl jsem skoro žádný problémy. A nakonec jsem skončil na tvým gauči.